Ahoj, dobrý den. Já jsem kariérová poradkyně Lucie Václavková. Já jsem odborová právnička Šárka Humphrey. Vítejte u dalšího dílu podcastu PayGap. Na pracovním trhu jsme se všichni rovni, ale někteří jsou si přece jen rovnější. Pokud jste žena, můžete mít někdy pocit, že taháte za kratší konec provazu. Co to vlastně znamená být ženou v práci? A co můžeme dělat proto, aby se nám v pracovním životě lépe dařilo? Díky podpoře zastoupení Friedrich Ebert Stiftung v České republice a redakce Alarmu je pro vás podcast i nadále dostupný zdarma a zdarma, jako vždycky, je také článek s řadou užitečných odkazů. Máme velkou radost, že se nám v kampani na knihu podařilo vybrat celou částku a dokonce ji překročit. A z čeho máme ještě větší radost je, že i přes všechny stresy, nové vrázky a úbytek vlasů se nám podařilo knížku dokonce i dopsat. A setkáme se s vámi na řadě skvělých událostí. Ve čtvrtek 12.9. pokřníme naši knihu. 6. října v neděli se spolu můžeme setkat na talkshow O kousek blíž duši. A 27. listopadu se můžete těšit na nahrávání živé epizody podcastu na téma ženy ženám. Na to živé nahrávání i na všechny akce se my těšíme moc. Ale zpět z budoucnosti do současnosti. Máme začátek školního roku, v blízké době začne i rok akademický a máme velkou radost, že tématicky příhodně přijala naše pozvání naše dnešní velmi vzácná hostka. Vítáme tady socioložku ze Sociologického ústavu Akademie věd Marcelu Linkovou, vedoucí Národního kontaktního centra Gender a Věda. Ahoj, Marcelo. Ahoj. Díky za pozvání. Ahoj. My si dnes budeme povídat o situaci českých žen ve vědě, jak jsme na tom, s jakými překážkami se potýkají, jak přelákat do tohoto oboru více žen a co potřebují, aby se nemuseli vybírat mezi kariérou ve vědě a rodinou. Na začátku bych se velmi ráda, Marcele, zeptala, jaká je tvoje oblíbená vědkyně? Máš nějakou favoritku z minulosti nebo ze současnosti? mám a není to nikdo, kdo by byl mrtvý, je velice živá ještě. Je to vědkyně z Vídeňské univerzity, věnuje se studiím vědy a technologií. je to profesorka Ulrike Feld. Původně a to byla teoretická fyzička, a která po doktorátu nastoupila do CERNu a tam se začala ale zabývat tím, jak funguje věda, jaký jsou sociální, ekonomické, politické a Konečně i ty vědecké aspekty. Fungování téhle infrastruktury. Potom pracovala u Helgy Novotný v týmu, no a já jsem ji poznala, když jsem začala řešit svůj druhý evropský projekt. A důležitá je pro mě kvůli tomu, že mě fakt strašně podpořila. Myslím si, že jsem cítila v obrovskou míru důvěry z její strany. Strašně jsem se toho od ní naučila. Zajistka toho, jak výst tým, jak dělat vědu. A co na ní je fakt úplně nejvíc, je jaký smysl pro humor má. Takže my jsme se neskutečně bavili u konferenčních a projektových meetingů a vidět jí prostě v akci byla obrovská radost. A koho jako máš ty jako svého oblíbence v oblasti vědy, kterou ženu šárku? Ženu oblíbence, myslíš že oblíbenkyni? Ženu oblíbenkyni. <laughs> to já tady jako usilovně celou dobu přemýšlím, jestli bych byla schopná říct jako jedno jméno. A mám vám Kristýně Koldinské na právnickou fakultu. Ona je pro mě prototypem vědkyně, která kombinuje vědu a zároveň pedagogickou činnost, což v českém prostředí a hlavně v těch sociálních společenských vědách je poměrně běžné, nebo spíš přesněji řečeno nevyhnutelné. A je pro mě jedním z těch symbolů toho, jak se to jako dá dělat. Jo? Jak se dá dělat jako dobrá věda, jak se dá přistupovat citlivě ke studujícím a jak se to všechno dá kombinovat i se svým osobním světonázorem a se svými vlastními hodnotami. Takže mám vám Kristýně. Ale žen, které bych mohla v tom našem českém prostředí schovat do této kategorie, je v zásadě jako celá řada a takže ještě druhé zamávání posílá na té v podstatě všechny nebo celé příslušenstvo, osazenstvo teď už tedy bývalé katedry genderových studií na Fakultu humanitních studií. Co ty? Já mám... Co ty, jak toho máš ty ráda oblíbené, uh, oblíbené mé, uh, ženy v tomto oboru, jsou uh, ze sociologického ústavu Akademie věd, Alena uh, Kříšková, Radka Dudová a další, které se zaměřují na, růz, na profesní dráhy žen. Já jsem na ně narazila, když jsem psala svoji dizertační práci a říkala jsem si, wow, to jsou pro mě jako velké, velké vzory s tím, čemu se věnují, co mají za sebou. A možná na to navážu právě i mým osobním příběhem, protože vlastně my všechny, co tady jsme, jsme v nějakém vztahu, v nějakém kontaktu, byli jsme nebo se chystáme být. A já sama jsem se dostala k vědě na Vysoké škole ekonomické, kde jsem studovala doktorské studium a zaměřovala jsem se na řízení lidských zdrojů v malých a středních podnicích a stala jsem se vlastně členkou několika vědeckých týmů, ať už jako členka, nebo jsem sama vedla nějaký malý tým studentů. A skončila jsem nepřekvapivě. Po tom, co jsem se stala matkou, tak se mi nepodařilo vlastně zůstat v kontaktu a to materství je zkomplikovalo tu situaci v několika fázích. Jednak v tom, že jsem musela přerušit své působení v nějakém projektu a také se mi strašně protáhlo doktorské studium a málem jsem nedopsala svoje dezertační práce. A o těchto těch záležitostech určitě dneska ještě bude řeč. Nicméně jsem strašně ráda, že i mý současný situace zase, zase postupně k té vědě vracím akorát nějakým jiným způsobem, že z, nejrůznějších průzkumů čerpám informace pro moje práci a tak rozhodně to nemůžu považovat za nějakou slepou odbočku nebo ztracený čas. Jak to máš, Tešárko? Já jsem vystudovala právnickou fakultu před příliš dlouho lety a vlastně od té doby jsem se vědecké činnosti jakoby vůbec nějakým způsobem nevěnoval ani vědecké sféře. Ty jsi tady napsal do podkladu, že s vědeckou sférou koketuju, nebo s vědou koketuju, no tak... <laughs> Doufám, že tě to neurazilo. Ne, mě to pobavilo. Že nevím, jestli jako skutečně, že jsem byla přijata do doktorského studia, což už všichni ovědí, protože o tom jako nezavřu hubu, to se nedá jinak říct. Jak moc se těším, tak jestli to jako koketování s vědou. Já jsem se do té sféry Vlastně dostala tak jako bokem, tak jako přes, to, přes ty kontakty a nějakou práci, a to, že jsem viděla, jak to tam chodí. A právě to, že jsem viděla, jak to tam chodí, na čemž má i Marcela zásluhu, má i vliv na to, že pro sebe žádnou velkou akademickou dráhu neplánuju. Ono konec konců začítat, začínat jako od nuly s vědou ve 42, taky asi není jako úplně strategicky výhodné. Ale dost o nás. Máme tady hostku. A já jsem vlastně, Marcelo, tě, když jsem tě představovala, tak jsem zmínila, že jsi vedoucí Národního kontaktního centra Gender a Věda. Řekni nám dvě věci. Co vlastně NKC dělá a jak se tam dostala, potažmo, a jak se dostala do akademické sféry? Co tě přimělo zvolit tuhle cestu? NKC dělá dvě zásadní věci. Jedna je pochopitelně výzkum, protože jsme v sociologickém boustavu, takže se věnujeme výzkumu gendrových aspektů ve vědeckých kariérách. Zaměřujeme se na otázky budování vědeckých kariér a mobility v minulosti a vědecké stáže a podobně. A teďko v poslední době je naším velkým tématem gendrově podmíněné násilí ve všech jeho formách, včetně sexuálního obtěžování. No a ta druhá část, a neméně důležitá je podpůrná činnost, kdy my spolupracujeme s vysokými školami a výzkumnými organizacemi a podporujeme je v zavádění opatření. Teďko v evropském krantovém schématu Horizont Evropa jsou povinné plány genderové rovnosti, což byl opravdu velký až katalytická událost, která prostě má dopady a my pomáháme institucím jak na tyhle plány genderové rovnosti. Co se týká mé cesty k vidě mě vlastně vždycky strašně zajímalo to, jakým způsobem věda zobrazuje ženy a jakým způsobem se dělá postavení žen a potažmu přírody v té naší imaginaci ve vztahu k vědě. A když se tomu člověk začne věnovat, tak si vlastně nemůže nevšimnout, že ta dualita, racionalita versus emocionalita stojí úplně v, v prazákladu základu všeho. A tímhle tím úplně jednoduchým krokem, kdy přisoudíte racionalitu mužům a emocionalitu ženám a navážete to na společnost a přírodu, tak v podstatě vykopnete ženy ven, mimo rámec vědeckého poznání, vlastně jim seberete epistemickou autoritu, to něco autoritativně tvrdit o světě kolem sebe. A tady to mě fascinovalo fakt už někdy, já nevím, od pozdní puberty. A když potom jsem hledala, co dělat po vysoké škole a bylo jasné, že nezůstanu v Americe, tak mě můj brácha řekl, hele, se podívat do sociologického ústavu za Marii Čermákovou. Ona vede oddělení gender a sociologie. Marie mě pozvala na pohovor. V zásadě mě okamžitě nabídla částečný úvazek a když o rok později dostala grant na vybudování Národního kontaktního centra, tak mě to všechno seplo a jak se říká, the rest is the history. To je slovo epický příběh. Jo? To je jako kromě toho, že se ti, proje, jako, že se ti vlastně osobní zájmy propojily s vědeckými, tak si zjevně byla ve správný čas na správném místě. To ale není asi jako úplně standardní dráha českých vědkyň. Řekla by si, že jsi měla nějaké štěstí, nebo jak bys popsala pro ženy to české vědecké prostředí? Já jsem měla obrovské štěstí v tom, že jsem vstupovala na akademický trh práce, ještě v momentě, kdy se už výrazně uzavíral, ale nebyl ještě úplně uzavřený. To znamená, že ta moje profesní dráha je tak neskutečně divná svým způsobem, protože já jsem hrozně dlouho byla v sociologickém ústavu bez toho, že bych měla doktorát. Vlastně jsem na doktorát, mám doktorát až v roce 2014, takže já jsem vlastně velice dlouho budovala NKC bez toho že bych měla doktorát, a nebo byla v doktorském studiu, měla jsem evropské granty, což také bylo a dneska je úplně výjimečné, že vlastně můžete dostat evropský grant bez toho, že byste měli PhD. Nicméně ty grantové přihlášky zřejmě byly přesvědčivé. A, ale ten trh se zavřel, takže vlastně mladí lidi dneska nemají. Vstup na trh práce, protože ta generace, která byla mladá, vstupovala tam kolem roku 2000, tak má institucionální úvazky. A dneska, kdo vstupuje do vědy, tak vlastně zůstává velice často na pozicích, které jsou financované čistě z grantů. Když se podíváme na to akademické prostředí jako takové, tak věda se dělá, a často o tom tak uvažujeme, že se dělá na vysokých školách. A výzkumných organizacích, například ústavy Akademie věd. Ale statisticky, když se podíváme na to, kde jsou zaměstnaní lidi, co ve vědě pracují, tak 53 lidí pracuje v soukromém výzkumném sektoru. 30 na vysokých školách a 17 na ústavech v Akademie věd a dalších veřejných výzkumných institucích. A k tomu se dostaneme, protože tohle to vlastně dělá. Ten evropský nepoměr v tom, jak málo jsou ženy zaměstnané. A co bych ještě ráda doplnila je, že se nám od roku 2000 strašně proměnilo fungování vědy. Já jsem to v dizertaci, která se právě věnovala tomu, jak funguje věda. A nazvala dynamickým trojuhelníkem. Vlastně se nám ten systém strašně zdynamizoval, což je právě navázáno na to, jak se změnilo financování vědy. Dřív to bylo poměrně stabilní, bylo institucionální financování a s nějakým výhledem. To teď tvoří malinkatou část a vlastně velká část je financována z takzvaných účelových prostředků, co znamená přes granty. A vlastně bez toho grantového financování nemáte šanci. V akademii nebo v akademickém prostředí přežít. A to se potom propisuje nejenom do toho, jak je věda financovaná, ale i do toho, jak fungují týmy a jak o sobě lidi přemýšlí v té vědě co já si odnáším z mého krátkého působení v tom prostředí je právě tady ta zkušenost, že jsem zažila to, že jsem neměla před sebou nějakou, nějakou jistotu, že jsem tam neměla jasnou tu dráhu, jasnou tu budoucnost a vlastně absolutní nejistotu v tom, co mě, co mě čeká. A pamatuju si, že, mě, že jsem to vnímala problematicky nejenom vlastně z nějakého toho ekonomi, z té ekonomické situace, přece jenom v době, kdy řešíte i třeba ten příchod té rodiny, ale vlastně tam občas byla i ta nejistota ohledně toho odborného zaměření, protože i to se nějakým způsobem byl, cítila jsem nějaký tlak na to, abych se posouvala i oborově třeba právě tam, kde zrovna byly ty peníze. Tohle to je přesný popis a kolegyně Kateřina Cidlinská dělala před lety výzkum toho, proč lidé odcházejí z vědy. A tam možná bude překvapujícím, že mezi těmi pěti největšími, nejdůležitějšími důvody ani u žen Nebyla kombinace práce a rodičovství. Pro ženy i muže, největší byly finanční podmínky, či spíše nepodmínky. A nedostatečný profesní výzor, to, že by měli nějakou představu toho, kam budou moci směřovat a že vůbec někam směřovat můžou třetí A byl systém hodnocení vědecké práce. To v Čechách jsme měli skutečně unikátní a dementní způsob, jak hodnotit vědu. To naštěstí se trošku posunulo, ale ne zas tak výrazně. A tohle to pro nás vlastně bylo zajímavé, protože my se tady hlavně bavíme neustále o tom, jak vytvářet podmínky pro kloubení. Rodičovských a pracovních povinností. Ne, že by to nebylo důležité, je. Je to opravdu závažná, žitá realita, i to říkáš, ale nebyl, nebyly to ty nejdůležitější důvody, proč lidi z té vědy vypadly. Lucie vlastně zmínila m, takový jev, který se nedotýká jenom vědy, ale i třeba směřování českého neziskového sektoru, že tematicky jdeme tam, kde jsou peníze. Jo, to prostě asi teď nemusíme spochybňovat, měli bychom to přijmout jako fakt, spíš diskutovat o tom, jak to financování změnit. Jedním z klasických dotazů, který přistane na sociálních sítích i v reálném životě kdykoliv, kdy otevřeme téma nějakého rovného zastupení a příležitostí je, proč by nás to mělo zajímat, kde je kolik žen a mužů. Proč by nás jakoby, nás jako společnost mělo zajímat, kolik a kde je žen ve vědě a ten vliv peněz právě i na to směřování. Nebo vlastně, proč je pro nás společnost vůbec relevantní, kudy se ta věda ubírá, zejména, pokud, jak si říkala, polovina zhruba vědců a vědkyň působí v privátním sektoru, kde na to financování v zásadě ani jako nemáme takový vliv, protože nejde o veřejné prostředky. Tady je strašně kouzené, a to se vrátím k tomu, co jsem říkala na úvod, jak věda vlastně koncipuje sama sebe, a že se vypráví příběh vědy, která je objektivní, nezaujatá. Vlastně velice často se setkáváme s názorem, že nezáleží na tom, kdo tu vědu dělá, že je věda jenom špatná nebo dobrá, je jedno, jestli je to muž nebo žena. je objektivní. Přesně tak. A tenhle ten obrovský narrativ vlastně potom směřuje k další logice, která vlastně tu vědu orientuje a to je to, že jde o odkrývání pravdy o světě a do tohohle odkrývání pravdy vlastně nemají zasahovat nějaké sociální aspekty, že ta věda funguje tak, že hodnotí na základě kvalit, meritu, a že kdo je dobrý, tak se prosadí. To znamená, tenhle ten narrativ kvality excelence téměř znemožňuje hovořit o tom, jestli existuje diskriminace ve vědě nebo ne. Protože tam vždycky okamžitě slyšíme, no ale kdo je, kdo na to má, tak se prosadí. K tomu se určitě budeme ještě, ještě dostávat. Teď k té otázce toho, proč by nám mělo záležet na tom, kdo se tam teda vlastně dostává a kdo je schopný se tam udržet. My dneska ty výzkumy začaly už v 70. letech, ale nyní stále více s tím, jak vstupují ženy, ale další jiné marginalizované skupiny do vědy, odkrýváme, jak vlastně strašně předsudečná ta věda historicky je. Že přispívala nejenom k udržování, ale sama budovala předsudky na základě rasy a etnicity, genderu a pohlaví. To, co se dřív vydávalo za vědecké poznatky o tom, jak fungují ženy, že třeba mají jinou teplotu těla, nebo že když používají mozek, tak se jim odkrví děloha a nebudou moc mít děti a Tohle to jsou vědecké publikace z 19. století. Dneska se tomu můžeme smát, že ta věda reprodukuje tento typ narrativu z nevýhodňování žen vlastně do dneška, akorát, že se to přesunulo do neuropět například. Že teď záleží na tom, jak máme odlišné mozky. Už nejde tolik o dělohy a krev. No a s tím, jak ženy a jiné skupiny vstupují do vědy, tak se vlastně může dávat víc pozornosti tomu, co se zkoumá. Takže do 70. let téměř nulová pozornost rakovině prsu. A víme teď, že ženy mají jiný infarkt než muži a že pokud nebudeme vyvíjet diagnostické a léčebné postupy podle toho, jakým způsobem jsou lidi nastavení jako skupiny, tak vlastně to má dopady nejenom na zdraví, ale i na život. A to se týká technologií, rozpoznávání hlasu, rozpoznávání obličejů, tak, jak fungují dneska algoritmy. Tam se strašně projevují socioekonomické aspekty, kromě genderu a rasy a další a další. V podstatě je to všude, a když tu vědu dělají jenom muži, tak je to věda o mužské zkušenosti světa. Já mám v této souvislosti dvě poznámky. Jeden je můj oblíbený příklad týkající se výstupu klitorisu, který se rozvinul až v posledních letech. Nebo Taky několika... mě to napadlo hned. Něký klitoris prostě napadne vždycky každou ženu, kdy když se o tomhle tématu začne mluvit, protože jeho výzkum se rozvinul až v době, kdy do sexuologie přišlo více žen. Do té doby jsme o něm nevěděli nic. A druhá poznámka aktualizační. Připomínám, že relativně nedávno vyšel český překlad velmi oblíbené knihy Neviditelné ženy. Vyšel nakladatelství host. Měl jsem tu čest k němu napsat přemluvu, předmluvu. Takže pokud vás zajímá, jaký vliv to má i v jiných situacích, než které jsme si popsali, tak určitě doporučuji ke čtení. A já ještě doporučím knihu Angeli Sajny od Přírody podřadné, která také vyšla v českém jazyce. Mě hnedka v této souvislosti také napadá nedávná informace o tom, že právě to, že do různých věc stoupilo více žen, se projevilo například v tom, že jsme přišli na to, že ženy neseděly jenom u ohně, ale že byly také lovkyně a válečnice. A říkám si, to nám to trvalo jako opravdu dlouho. I o řadě nějakých odkrytých historických hrubů se zjistilo, že ten, kdo tam ležel, o překvapě, opravdu nebyl muž, ale byla žena. Ale, ale pojďme dál, protože těchto příkladů by mohlo být spousty a my už, když teda jsme si řekli, proč by nám to mělo vadit, tak bychom se taky mohli dostat k tomu, jak jsme na tom, jak jsme na tom u nás v Česku ohledně zastoupení žen ve vědě. Nejhůř v Evropě, to je ta krátká odpověď. Nepřekvapivě, jako skoro ve všem. Je to skutečně tristní a, a nedaří se to zlepšovat. To je na tom ta vlastně nejsmutnější a pravda. A v České republice máme statistiky o zastoupení žen ve vědě od roku 2005 zhruba, takže my vidíme ty časové řady. Vidíme, že se nám zdvojnásobil počet lidí, kteří ve vědě pracují od toho roku 2005 a zastoupení žen a v té vědě se nemění. V některých vědách, třeba v přírodních, nám dokonce malička to klesá. V podstatě zůstáváme na necelých 25%, když se to přepočte na plné úvazky. A jsou tam pochopitelně rozdíly ve vědních disciplínách, takže když se podíváme na vědy sociální, zemědělské, lékařské, tak tam je téměř parita humanity. Kde je právě problém? Jsou přírodní vědy a technické vědy, a to jsou zároveň ty obory, které zaměstnávají největší počet lidí. V technických vědách zůstáváme na 13 necelých 14% a to se skutečně nezměnilo. Přírodní vědy jsou na 25%. A tohle to se děje v situaci, kdy zastoupení žen v magisterském studiu je 60%. A v doktorském studiu 45 To znamená, že nám stabilně roste podíl žen na všech stupních studia a my tenhle ten potenciál, který si tady vychováváme, nejsme vůbec schopni překlopit do té vědecké dráhy a v těch přírodních vědách na, například potom ta ztráta mezi doktorátem, ukončením doktorského studia a přestupem do té vědecké dráhy je 30% bodů. To je, to je strašný. To je, vyhazujeme prostě potenciál opravdu v oknem. Peníze samozřejmě také. Peníze také. Proč to tak je? Těch důvodů bude určitě hodně a my bohužel nemáme nějaký velký a výzkum uplatnění žen v tom soukromém výzkumném sektoru, který, m řekla bych, je takový svět sám pro sebe a je velice obtížné do něj vědecky vstoupit. To, co víme a máme proskoumané, jsou pracovní podmínky ve vysokoškolském, a veřejném a výzkumném sektoru. A na některé ty problémy už jsme narazili. Zaprvé, ta věda skutečně stále ještě funguje hodně předsudečně. A naše výzkumy ukazují, že ženy se v zásadě potýkají se dvěma hlavními typy předsudků. Jeden směřuje k tomu, jestli mohou být dobré větkyně. A vlastně se ukazuje, že pokud žena má dítě, tak už v té představivosti, zejména mužů na vedoucích pozicích, nikdy nemůže dosáhnout té vědecké excelence jako muži. Prostě, když jste matka, tak už vás to. K... Diskvalifikuje z té vědecké excelence už nikdy nebudete schopná stoprocentně myslet jenom na tu vědu, což je nějaký grál, který tam pořád funguje. Druhý typ předsudku je, že ženy nejsou dostatečně ostré na to, aby v té vědě mohly fungovat na vedoucích pozicích. Pod tímto v základě vlastně stojí nebo na to se pojí potom různé formy mikroagresí. A různých forem po celém to kontinu a genderově podmíněného násilí. Takže vlastně, jak se říká, že stokrát nic Tohle to je přesně ten systém, že je to skutečně každodenní zkušenost marginalizace, znevažování a v některých případech skutečně velice závažného sexuálního obtěžování, případně groomingu, což vidíme prostě i ze strany vedoucích a školitelů vůči začínajícím, začínajícím vědkyním. To, to je jeden důvod. Druhý je ten, že ta věda vlastně od toho nového milénia a se linearizuje. A zároveň tam teda mnohem víc vstupuje to účelové financování a mělo by to fungovat, to zejména v přírodních vědách, ale nejenom tam máte doktorát, postdoktorská stáž, která by ideálně měla být v zahraničí a pak přechodu do té výzkumné dráhy směrem k té samostatnosti. A když se podíváme například na to, jak jsou koncipovány postdoktorské stáže nebo granty pro pozdoky, pozdočky, tak tam zpočátku vůbec nebylo braný v potaz, že by člověk v tomhletom životním období mohl mít děti, že by bylo ten grant potřeba přerušit a nebo ho předat k řešení na nějakou dobu někomu jinému a pak si to vzít na zpátek. To je jedna věc. Druhá věc je to, že akademické prostředí má ve srovnání se zbytkem trhu práce strašně obrovský podíl lidí se smlouvami na dobu určitou, zejména na počátku vědecké dráhy. No a když jste na rodičovské a máte smlouvu na dobu určitou, naše instituce nejsou ty, které by byly v nějakém permanentním kontaktu a plánovaly dlouhodobě, kdy se budeš vracet, jak se budeš vracet, podáváme grant, máme s tebou počítat. Ne, prostě vypadnete. Že to, to místo propadu v České republice je skutečně na přechodu toho doktorátu k tomu, do té postdoktorské stá, fáze a pak dále. A to rodičovství v tom hraje určitě nějakou roli. Takže pokud mluvíme o takzvané leaking pipe, leaky pipe, to je s prokapávajícím, protékajícím potrubí, odkud nám ty ženy jaksi odkapávají z vědy pryč, tak tady řekněme někdy mezi těmi 30-40 lety věku, je vysloveně obrovská díra. Já si tohle přesně pamatuju, protože to byl přesně můj případ. Smlouva na dobu, na dobu určitou, to rodičovství v překvapivě nevhodný čas a setkala jsem se s tím ze strany ženy. Ten dojem, že já přece už jako s těmi dětmi nebudu jako plnohodnotná. Přestože můj seznam uh, publikací, vystupování a vlastně nějaké mé vědecké činnosti byl v mém věku, vlastně byla jsem na tom líp než moji muští kolegové z katedry. Já tady jenom ještě doplním. Ono totiž to možná není tak jasné, o čem do detailu, z hlediska té žité zkušenosti hovoříme. My v těch výzkumech máme například situace, kdy se vědkyně snaží dlouhou dobu během doktorátu otěhotnit s manželem. Nejde jim to, ne překvapivě, PhD je jeden z nejvíc stresujících životních období. Budu dělat, že jsem to neslyšela. A ona potom otěhotní v momentě, kdy má domluveného pozdoká má odjíždět do pozdaka, na pozdoká do Francie. Všichni předpokládají, že půjde na potrat a když řekne, že si to dítě nechá, tak, tak skončila. dostane takovou míru vitriolu prostě útočných reakcí, že není odpovědná větkyně, jak si to dovoluje ze strany toho člověka, kam třeba měla jít. Jo. Tohle to jsou podmínky, které prostě jsou tak strašně nekolegiální nejenom že jak Ale to je tak strašně nekolegiální. já jsem se postura? s tím setkala v grantu a když jsem řekla, že jsem jako těhotná, že to musíme řešit, tak jako abych řekla, Ježíš, to je skvělý a úplně musím říct, že tenkrát jsem z toho měla úzkost, protože jsem normálně dostala jako vynadaný, co jsem si jako myslela, že jako já uprostřed grantu, kde se se mnou jako počítá, mám tam nějakou smlouvu a něco, že jsem se jako dovolila, jako kdyby si to člověk jako mohl naplánovat, to, mm -hmm. že to mi přijde velmi obtížné my se tady bavíme vlastně o tom, jak nám ty ženy odtečou, vlastně že tam nepůsobí dál, ale tento problém ale potom pokračuje dál, protože máme tady málo těch žen v té vědě a to se samozřejmě pak prolíná i do jejich velmi nízkého zastoupení v těch vedoucích pozicích ve vědě a to je jak ve vedení těch akademických institucí, tak vlastně čím výstoupáme v těch vědecko-pedagogických hodnostech, tím méně těch žen tam máme. Mě tady v téhle souvislosti zaujalo něco, co si říkala Marcelo před chvilkou a to, že je tady taková nějaká představa, že ženy nejsou dostatečně ostré na to, aby byly v těch vedoucích pozicích v akademické sféře, což trošku kontrastuje s tím s tím narrativem té excellence, jo, že představa, že prostě vedoucí ústavu nemají být jenom excelentní vědci, ale měli by mít teda i ty drsné manažerské lokty, jaké si třeba představujeme spíš v té privátní sféře. Tak jak to jakoby funguje? To, troufnu si odhadnout, že ty stereotypy nejenom co, těch, co se týče genderových rolí, ale právě i ty představy toho, kdo je vedoucí pracovník, vlastně jsou v zásadě obdobné a nevy... nevyhýbají se tedy i pracovištím, na kterých by primárně měli být lidi jako pojmově schopný třeba s vlastníma bajasama pracovat? My máme vtip, že ve vědě jsou vědci, kteří jsou schopní vědecky přistupovat ke všemu, jenom ne k vlastnímu fungování vědy, že to tam prostě nevidí, ale to je jenom na okraj. V té vědě se vlastně ukazuje, že tam nedochází k těm posunům, který my vidíme někde na soukromém trhu práce, protože diskuse o tom, jaké lídrovské dovednosti by člověk měl mít, ušli obrovský kus cesty a vlastně s tím strašně tvrdým, vlastně vykořišťovatelským manažerským způsobem se dneska v korporátu už tolik nepočítá, nebo prostě jako určitě se to projevuje, to nechce, ale ten diskurs k tomu, že člověk potřebuje podporu a že je potřeba motivovat lidi, aby podávali nejlepší výkon, to se posunulo. V té vědě, tohle to jako kdyby nebylo, tam skutečně uh, vidíme, já o tom budu mluvit jako o vykořišťovatelských podmínkách, protože ty platy na začátku jsou tak strašně nízké, že to je opravdu k nepřežití. Takže člověk musí mít takovou míru rezilience, aby, aby manželá, to vydržel. který, který ho živí, tak, to je taky jedna varianta. Takže zvládnout ty podmínky a to, jakým způsobem ty instituce fungují, je velice náročné. Co se týká potom těch žen ve vedoucích pozicích, tak ano, vidíme, že procento žen například mezi profesory se nám nehýbe nějak signifikantně nahoru. Tam jsme pořád na nějakých 15 25 procent docentek. Takže kolegyně Hanna Třísková, která dělá naše monitorovací zprávy o postavení žen v české vědě, na základě těch dlouhodobých řad spočítala, že paritu mezi profesory dosáhneme v roce 2360. To je, to je A na docenské pozici 2200? To je taky strašný. To je prostě, když se pak bavíme právě o nějaké afirmativní akci, tak dobře, jako dovedu si představit, že pro ty profesorské a docenské pozice tohle to by bylo jako velice, velice náročné. Nicméně uvažovat o tom, co se děje na těch přechodech a proč máme tak obrovské propady mezi tím začátkem dráhy a tím, proč tam ty ženy nejsou, nemají možnost vlastně postoupit, tomu se vědní politika věnovat prostě musí. Jak tedy přilákat do vědy více žen, když to vezmeme od toho samého začátku? Protože, jak jsem pochopila, tak tady je jednak to, že nám vypadnou, ale v řadě těch oborů, podle toho, o čem jsem mluvila, je vůbec problém tam ty ženy dostat. Tak když si to vezmeme od samých začátků těch vědeckých kariér, tak jak přilákat ženy do oborů, kde jich nemáme tolik? No to já si právě říkám jako, jestli je máme lákat za prvý, a jestli je, je potřebujeme lákat, protože když se podíváme na to zastoupení žen, magistr, doktorát, my je tam prakticky na úrovni té parity máme. Ženy mají vyšší úspěšnost na úrovni dokončování hmm. doktorátu. Hmm. Tak potom, jak je tam udržet? Tak, a kam vlastně jdou? A tady se ukazuje, že ten soukromý sektor, který tvoří ten obrovský objem pracovní síly, nevytváří absorpční kapacitu pro ženy, které dokončují magistry a doktoráty. Tam prostě v tom průmyslovém výzkumu to zastoupení žen prostě je pořád na těch 13% a soustředuje se na přírodní a technické vědy, ale i v těch přírodních vědách nám zastoupení žen prostě stoupá. Jo. A tohle to je věc, kterou my máme skutečně jako nedostatečně proskoumanou. No a kam ty ženy teda jdou? Mimo vědu úplně. Úplně. Takže jako pochopím, že někdo s magisterským vzděláním nepokračuje dál a jde dělat něco, řekněme, praktického. Jo? Ale s tím doktorským to už je trochu škoda, ne? To je obrovská škoda. Vidíme ty ženy potom na pozicích projektových manažerek, komunikace vědy a podobně. Je proto takový název jeden a kolega to analyzuje prostřednictvím konceptu vanish box, takové té skřínky, kam zavřete člověka v cirkuse a on prostě zmizí. A pak se koukáme, kam teda zmizel, ale oni mizí na ty nevědecké pozice podpůrné a právě m, projektový management komunikace. Já tady mám ještě takovou kacířskou myšlenku, protože jsem se tady tomu tématu, protože se to týkalo mě, sama jsem to zažila, potkala jsem mnoho žen, které odešly z akademické sféry, právě někam úplně jinam. I třeba samoživitelky, pro které bylo těžké vůbec vlastně se v této sféře uživit. Ale setkala jsem se i s tím, že jedna věc jsou ty podmínky institucionální, které jsou tedy neutěšené, jak se to tady vlastně komunikovala a sdílela s námi, tak ale také pořád nastavení společenské a nastavení uvnitř těch ano. A včetla jsem to v nějakém snad příspěvku na Facebooku, že dokud český muž bude očekávat od ženy doma 100% servis a teplou večeři, a to, že bude vytvářet doma to teplo rodinného krbu, bude manažerkou, manažerkou rodinného štěstí, servisní jednotkou a všechno dohromady, na co jsme doma zvyklí, že tam nám nepomůžou ty institucionální opatření, že vlastně potřebuje ta žena a vlastně obě. O obě ty sféry, nejenom podporu v té instituci, ale také vlastně na té stránce té rodiny nebo podporu v té péči. Jak tohle vidíš? Hmm. A než, než odpovíš, já ještě tady dám jeden ze svých oblíbených popkulturních příkladů. Jak už jsme se v našem podcastu několikrát zmínili, ta generační přenosnost těch stereotypů je obrovská. A to, na co se koukali naši rodiče v televariate v 80. letech, ještě řada rodin stále žije. A mně se v této v souvislosti vybavila právě jedna taková scénka, kde eh, redaktor nějakých novin přijde zpovídat českou vědkyni, která získala Nobelovou cenu. A ta česká větkyně luxuje doma, následně se probudí její manžel v pyžamu a celá scénka skončí tak, že reporter si povídá s manželem a větkyně jim vaří kafe. A samozřejmě může nám to připadat úsměvné, ale vždycky si musíme pamatovat, že tady tyhle rádoby vtipné historky jsou jenom tak vtipné a jenom proto si jim smějeme, že přece jenom nějakým způsobem vychází z těch existujících stereotypů. To je velká otázka. Já bych, když tady mluvíme o těch kulturních vzorech, já bych připomněla film Můj hříštý muž, kde větkyni hraje Dagmar a Veškrnová. Taky jsem si na to vzpomněla, Oldřich Kaiser. Tak, ale tam jsou zase úplně jiné tam jsou úplně jiné věci. Tam se prostě píše článek Nature a do Nature a ta postava Dagmara Veškronové chce, aby byla uznávaná v té rodině jako vědkyně. že chce dát příklad své dceři jako někoho, kdo není prostě jenom doma, ale dělá něco užitečného prosvět sama se sebou, včetně svého naplnění. Je ten film dost překvapující, musím říct. Nicméně, ta otázka je velice zásadní. Moje kolegyně Marta Vohlídalová dělala výzkum právě akademických párů. Ono už to bude deset let, ale nemyslím si, že se to tak zásadním způsobem proměňuje. A z těch jejich analýz vyplývá, že minorita těch akademických párů funguje egalitárně. To znamená, že když plánují pak ty další kroky, tak berou v potaz, kdo dělá rozhodnutí například o svém pozdoku. Taky si musíme uvědomit, že hodně vědkyň má partnera také z akademické sféry ale protože vlastně muži jsou většinou starší v těch párech než ta žena, tak třeba dřív dokončí doktorát, dělají první rozhodnutí o pozdoku, že tam už se nastavuje to, že ta žena je vlastně vždycky v závěsu. No a tady těch, u těch egalitárních párů se ukazuje, že ti dva se potom rozhodují. Já jsem dělal rozhodnutí teďko první, ty si vybereš, kam pojedeme na dalšího pozdoka a podobně. To znamená, že hledali příslušně tomu, svému oboru řešení, které by odpovídaly tomu, aby že... Aby mohly růst oba. Aby mohli růst oba, no. A ta větší část, bohužel, uh, jsou tradiční páry, kde se vlastně nepočítá s ničím jiným, než že ta žena bude vlastně podporovat svého muže, což se potom projevuje v takzvaném vázaném setrvání nebo vázaném stěhování, tak je ta mobilita pro tu akademickou sféru důležitá, tak ty vědkyně dělají rozhodnutí o tom, jestli vycestují na pozdoka v závislosti na to partnerství, takže spíš nejedou, když nejde manžel. A naopak to vázané stěhování je zase, že jedou jako ta podporovatelka, když muž dostane pozdoka. A pak se velice často děje to, že ona na tom pozdoku nemá do čeho píchnout, takže ten pár udělá rozhodnutí. Tohle to přece je vhodná doba na to, kdy mít dítě, co bys tady dělala jiného. A vrací se potom do Čech po pozdoku s tím, že ten muž má za sebou možná na velice prestižní instituci pozdoka a ta žena má péči o dítě. A ještě jedna věc a to mě vždycky, mě skutečně jsem to slyšela poprvé, úplně zamrazilo, ale... My se fakt potýkáme se strašnou mírou také podceňování žen. A já nikdy nezapomenu na zkušenost, co sdílela jedna větkně z přírodních věd, kdy prostě doma s partnerem, s manželem vyjednávala, že si chce podat prestižní grant, ale že by to znamenalo, že by potom musela odjet asi na půl roku a že on by tady zůstal s jejich dětmi a museli by zapojit babičky. A on jasně, to to bude v pořádku, jako to určitě vymyslíme. No ona potom přišla, že ten grant dostala. Šílený. šílený. On tomu dělá. nevěřil, že by se jí to povedlo. Jo, on jí normálně doslova řekl, já jsem si nemyslel, hmm. že bys to dostala. Hmm. A já jsem se na ní tenkrát koukala a říkám, rozvedla jste se s ním? Já vůbec nedovedu představit, že bych měla jako tenhle ten typ zacházení se svojí vlastní osobou od svého partnera, na kterého se mám celoživotně spolehnout, co to má znamenat z hlediska toho, jak můžete druhé osobě potom důvěřovat. No, mě to úplně vyrazilo nech, mm. jo, jako um, to, o čem ty jsi mluvila, konec koncu já si myslím, že bychom asi otázce dvou kariérních, ne dvou příjmových, ale dvou kariérních manželství nebo partnerství měli věnovat samostatnou epizodu, protože prostě tady tyhle ty mechanismy samozřejmě mm. fungují někde, jako, nebo v zásadě obecně všude a v té vědě jsou umocněny tím specifickým fungováním, včetně té nutnosti mezinárodní mobility. A to je prostě šílený, jo. Mm. to je jako přináší to další level komplexního uvažování o svém budoucím životě právě i ve vztahu k tomu, jakýho partnera si vyberu a jaký požadavky, tak abych se pak nebyla později, že opravdu velmi negativně překvapená, jaký musím uplatňovat. A já k tomu jenom doplním, že Oproti tomu, co bylo řečený před chvilkou, že vlastně to nastavení potom poškozuje ty větkyně a ty instituce s tím jako tohle to nemůžou vyřešit, tak protože Marta Vohlídalová se dívala i na páry, který začínaly vědeckou dráhu v 60. letech například, tak se naopak ukazuje, že ten stát má mocné prostředky pro to, aby vykompenzoval tu nerovnost v té domácnosti tím, že budou finančně a fyzicky dostupné zařízení péče. Pro děti v té vidě je to skutečně potřeba prostě od toho prvního... Aby se někdo nemusel z toho páru vlastně obětovat. Tak. A potom jsou další mechanismy, které prostě tu ženu by mohly v té vědě udržet. Teďko, to, to je konečně dobrý příklad, který máme, konečně se podařilo uzákonit a návratové granty, takže budou jak u grantové agentury České republiky, tak budou podporovány v operačním programu Jan Amos Komenský. Že tohle to je obrovský posun. My jsme na tom pracovali od roku 2005. Takže. A jaká další opatření? Protože to byla právě pro nás, jsme chtěli zakončit optimisticky. Co se nám osvědčilo? Takže ty mluvíš o návratových grantech. Já třeba zase můžu přidat zkušenost z Vysoké školy ekonomické, kde zařídili tuším dětskou skupinu a více Vysoký to, školy, více vysoký pro, škol... pro pracující, ano? Jaká další opatření se osvědčila? Ono by fakt bylo potřeba, aby jsme se na všechny rozhodnutí, které se na té institucionální úrovni dělají, dívali z hlediska toho, jaký dopad to bude mít v různých životních situacích. To znamená, a to grantové financování je skutečně nutné. Tam ta role grantových agentur je tak obrovská. Oni mají možnost nastavovat a nevyužívají to, ale mají možnost nastavovat pravidla vůči poskytovatelům, to znamená, pardon, vůči uchazečům o ty granty. To znamená, že oni by mohli například chtít vidět, že ta instituce má s odborovou organizací uzavřenou kolektivní smlouvu nebo dohodu o tom, jak budou řešit smlouvy na dobu určitou, že nedochází k nelegálnímu řetězení a mohli by vyžadovat další politiky, například na boj s genderově podmíněným násilím, další věci. Potom jejich role z hlediska nastavování pravidel pro kombinování právě těhotenství a porodu dítěte s řešením toho grantu. To se posunulo obrovským způsobem, je to možné teď přerušovat a podobně, ale dovedu si představit, že budeme pořád dál přemýšlet o dalších možnostech, jak vytvářet podmínky z hlediska osob, které jsou na tom účelovém financování. No a potom ty instituce sami o sobě mají naprosto klíčovou roli. Plány genderové rovnosti, kdyby nezůstávaly na papíře, mají ten potenciál být a přinášet tu institucionální změnu, protože oni mají jít k prazákladu toho, jak ta instituce funguje. To znamená nejenom dávat nějakou zprávu, záleží nám tady na tom, ale skutečně aktivně se dívat na ty politiky, procesy, které tam jsou. To znamená, jak hodnotíme, co vstupuje do hodnocení. Bere systém hodnocení v potaz, kariérní přestávku a jak. Kdo má možnost vstupovat do soutěží, o jaké typy pozic, jak se definují a požadavky. Tohle to jsou vlastně relativně technické věci, které nastavit jde. No a já se pak vrátím k tomu, čem jsem hovořila na začátku, což jsou ty předsudky. A tohle to je prostě věc, to nevyřešíme prostě jedním školením, to je o dlouhodobé snaze o tom, že tam ty ženy budou více vstupovat a hlavně, že budeme mluvit o tom, jaké to je. A myslím si, že tam mladší generace dneska prostě mluví úplně jiným způsobem než mluvili starší generace o nejenom sexuálním obtěžování a dalších formách genderově podměněného násilí, ale i právě o tom znevažování, tom chození vařit kafe, tom, že se očekává, že uklidíte na stole po návštěvě nebo po zasedání a tak dále. Prostě všechny tady ty mikrověci, které znevažují prostě roli ženy v té vědě a nikdo je nikdy nechce pomůžit. A co bychom si s tebou mohli povídat ještě dlouhé hodiny, nepochybně, aspoň doufám, že naše pozvání ještě někdy přijmeš. Stejně tak se v některých dalších epizodách budeme určitě věnovat některým z těch témat, které zazněly, ať už jsou to předsudky, ke kterým se rozhodně vrátíme, nebo například otázka genderových auditů a plánů, genderové rovnosti. Nicméně, dneska už se chýlíme ke konci, tak ještě něco hezkého nakonec. Co v NKC chystáte na nejbližší dobu? My budeme mít 10. září osmou národní konferenci, které děláme každé dva roky, ale letos se zaměřujeme právě na sociální bezpečí a téma genderově podmíněného násilí. A budeme diskutovat o tom, co se na institucích daří zavádět, protože ten posun je opravdu velký a vysoké školy ustavují ombudsmanské pozice, Ústavy akademie věd také přijímají opatření, nově budou uzákoněny kontaktní osoby na vysokých školách povinně. No, ale je skutečně potřeba diskutovat, co dál, protože pracovní podmínky, ve kterých ombudsmaně a ombudsmanky pracují, jsou neutěšené, je a finanční podpora, strašně málo lidí na strašně moc různých typů případů, nejenom genderově podmíněné násilí. Nicméně jak jsem v tom dlouho. Člověk by mohl být frustrovaný, ale ono se to fakt posouvá, ale je potřeba také říct, že to vyžaduje soustředěný tlak a vědecké podklady pro to, abychom měli tu evidenci, která, o kterou se opřít. A jsme teď v situaci, kdy nejenom v České republice, ale i v EU po evropských volbách prostě budeme muset konat dál a musíme se soustředit na udržení plánu genderové rovnosti v dalším rámcovém programu a prostě těmi postupnými kroky dál obrušovat hrany těch nerovností. Vyžaduje to mnoho práce a mnoho úsilí a ty seš na z těch, které patří. Velký dík za to, že se aspoň trošku u nás daří něco posouvat. Moc děkujeme, že se přešla a přijela naše pozvání. Děkuji za pozvání. Děkujeme, že jste s námi strávili několik desítek minut. Už brzy se doufáme, uslyšíme znovu. Děkujeme rovněž za stoupení Friedrich Ebert Stiftung a Alarmu. I nadále je podcast pro vás bezplatný. Pokud byste ale chtěli podpořit zejména redakci Alarmu v tom, co dělá, najdete možnost, jak to udělat na jejich webových stránkách. Tenhle podcast je o vás a pro vás, takže nás zajímá, jak svůj kariérní život prožíváte. Pokud byste nám rádi něco vzkázali, můžete se nám ozvat třeba na e-mail a moc rádi budeme, pokud náš podcast doporučíte svým přátelům, kolegům či nadřízeným. A na příště se těší Šárka a Lucka.